Dobrý den, milé dámy a pánové. Vítám vás u dalšího živého vysílání webináře Národního pedagogického institutu a projektu SIPO. A nyní mi dovolte přivítat lektorku, paní doktorku Jekaterinu Ryčevu. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, děkujeme, že jste přišla, děkujeme za váš čas. Paní doktorka připravila a povede dnešní webinář Digitální technologie ve výuce ruského jazyka. Já, jak je zvykem, tak si nejdřív dovolím vás stručně uvést, paní Ryčevo. Takže nejprve zmíním, že jste vystudovala obor učitelství ruského jazyka, literatury a cizího jazyka na Jižní federální univerzitě v Rusku. Tamtéž jste také absolvovala doktorské studium v oboru teorie jazyka a doktorské studium tentokrát v oboru slovanské filologie, pak na Filozofické fakultě Karlovy univerzity v Praze. V letech 2015 až 2019 jste působila jako stážistka Ústavu východoevropských studií Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a nyní jste tam odbornou asistentkou. Dále se věnujete výuce ruštiny jako cizího jazyka, politické lingvistice, kognitivní lingvistice, pragmalingvistice, frazeologii a v neposlední řadě také jazyku reklamy. Na Ústavu východoevropských studií vedete kurzy praktická gramatika ruštiny, didaktika ruštiny a cizích jazyků a mimo jiné i digitální technologie ve výuce cizích jazyků, což je naše dnešní téma. Jste členkou Centra učitelství Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, uskupení Antropolingva a jazykovědného sdružení České republiky. Kromě toho jste zakladatelkou webových stránek, snad to řeknu správně, učitel.digital.cz, věnované digitálním technologiím ve výuce cizích jazyků. Kromě toho pravidelně přednášíte na vědeckých a didaktických konferencích nejen v České republice, ale i v zahraničí. V loni jste spolu s kolegyněmi z Ústavu východoevropských studií vydala učebnici Současná ruština praktikum, a letos připravujete vydání ještě dalších dvou nových učebnic. A kromě toho jste navíc autorkou úspěšného blogu na sociálních sítích Prague Today, který publikujete převážně v angličtině. To bylo stručně. Já bych moc ráda o těch jednotlivých věcech ještě na začátek pohovořila, ale ubrali bychom tím čas tomuto webináři, takže se k němu vrátím a vrátím se k jeho tématu, co jsou digitální technologie ve výuce. Paní Ryčevo, o digitálních technologiích se mluví v nejrůznějších souvislostech, mluví se o nich hodně a často, pochopitelně i v souvislosti se vzděláváním. A jsou opravdu tak důležité i pro výuku cizích jazyků, nebo je třeba je zmiňovat v souvislosti s výukou cizích jazyků a případně proč jsou tak důležité? Dobrý den ještě jednou, vážená paní Kinclová, vážené kolegyně a kolegové. Dovolte mi, abych začala své vystoupení citátem Jana Amose Komenského. Cílem vzdělání a moudrosti je, aby člověk viděl před sebou jasnou cestu života, po ní opatrně vykračoval, pamatoval na minulost, znal přítomnost a předvídal budoucnost. Tímto chci naznačit, že dnes budeme mluvit o digitálních technologiích a brát v úvahu to, že nejsou otázkou budoucnosti, ale přítomnosti. A pokusíme se společně probrat, jak můžeme je využívat ve své praxi již dnes a jaké výzvy musíme být připraveni v nejbližším horizontu. Jak zmínila vážená paní Kinclová, zajímám se o digitální technologii, o sociální síti. Vedu na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy kurz digitální technologii ve výuce cizích jazyků. Tento kurz vznikl v rámci velkého projektu Pregradual, do kterého byly zapojeny didaktiky z Filozofické fakulty a spolu s mými úžasnými kolegyněmi a kolegy jsme připravovali a inovovali kurzy pro naše studenty, budoucí učitele. Tento kurz jsem začala připravovat ještě v roce 2019, takže před covidem, ale během covidových let jsem se studenty v praxi vyzkoušela, co jsme připravili a různé digitální technologie ve výuce cizích jazyků, ale nejen na fakultě, ale i v terénu, to znamená během pedagogické praxe na českých školách. Můj výběr aplikací pro studenty spočíval především na jejich užitočnosti, jednoduchosti, snadnosti tvorby a ovládání a v neposlední řadě na existenci jejich bezplatné verzi.
Takže dnes bych chtěla vám představit, co vlastně probíráme společně se studenty na fakultě a co používám já a co používáme společně s mými studenty na českých školách. Chtěla bych vám představit na úvod obsah dnešního webináře. Takže dnes budeme mluvit o výzvech a trendech, výhodech a nevýhodech využití digitálních technologií ve výuce ruštiny jako cizího jazyka, o hybridných učebnicích a virtuálních tabulích, o vytváření interaktivních prezentací a pracovních listů, o různých výukových aplikacích a aplikacích pro testování a hodnocení. A na závěr bych chtěla vám uvést poměrně nová téma o umělé inteligence ve výuce ruštiny jako cizího jazyka. Pandemie COVID-19 a nová realita související s ní vyžaduje zvýšené úsilí učitelů při poskytování výuky v distančním formátu a v prezenční výuce. A tím představuje různé příležitosti a výzvy. Podle metodiky pro vzdělávání distančním způsobem, distanční výuka přispěla k rozvoji digitální gramotnosti a sloužila jako impuls pro inovace metod, obsahu a hodnocení výuky. Ale v dokumentu je taky zmíněno, že vzdělávání distančním způsobem nemůže zcela nahradit běžnou výuku se všemi jejich aspekty, včetně socializační role. Přes možné těžkosti při jejich zavádění a realizace má distanční výuka potenciál pro rozvoj klíčových kompetencí, digitální gramotnosti, rozvoj inovativních metod či posilování role formativní zpětné vazby v procesu učení. Vzdělávání na dálku v období uzavření škol na jaře 2020 potvrdilo, že distanční formy výuky mohou být velmi funkční a přínosné i jako doplněk výuky prezenční. Proto lze školám doporučit, aby se v rámci svých možností pokusili využívat prvky distančního vzdělávání s podporou digitálních technologií i během vzdělávání ve standardních podmínkách. To znamená, že uplatňování informačních a komunikačních technologií ve vzdělávání má v moderních podmínkách stále významnější dopad na kvalitu a konkurenceschopnost národního vzdělávacího systému. Integrace českého vzdělávání do světového vzdělávacího systému souvisí s dodržováním základních požadavků státních a mezinárodních norm a pravidel. V této souvislosti bych chtěla zmínit dokumenty Evropský rámec digitálních kompetencí pedagogů, rámec digitálních kompetencí učitele a strategii vzdělávací politiky České republiky pro rok 2030+. Podle strategie vzdělávací politiky je distinktivním rysem současné generace běžné využívání digitálních technologií a svobodný přístup k ohromnému množství informací. Proto je nutné vytvořit podmínky pro rozvoj digitálního vzdělávání všech žáků i učitelů s cílem zvýšit úroveň jejich kompetencí v oblastech užívání digitálních technologií, informatického myšlení a digitální gramotnosti. Kromě toho, v tomto dokumentu je velký důraz kladen na to, že technologie mají být nástrojem rozvoje nových metod a forem vzdělávání a hodnocení. Technologie budou využívány v přizpůsobování výuky individuálním potřebám žáků a zefektivnění didaktických postupů. Tato proměna bude prověděna prostřednictvím metodické podpory pedagogů a zajištěním odpovídajících podmínek. Uspůsobíme vzdělávací systém tak, aby byl uschopen adekvátně adaptovat na dynamické prostředí a pokrok spojený s rozvojem nových technologií, digitalizace a internacionalizace. Budeme usilovat o zvýšené úrovně digitálních dovedností a informatického myšlení, respektive digitálních kompetencí. Důležité je kritické a odpovědné používání digitálních technologií při výuce a mimo ní. Vzdělávání bude zahrňovat informační a datovou gramotnost, komunikaci a spolupráci, mediální gramotnost, tvorbu digitálního obsahu, bezpečnost v online prostředí, ale i řešení problému a kritické myšlení. Významným faktorem vzdělávacího procesu je vztah žáku i učitelů k digitálním technologiím. Učitel je v tomto procesu tím, který ukáže žákům silné a slabé stránky využívání informačních technologií, rizika s nimi spojená a naučí je využívat tyto technologie získávání relevantních informací. Transformace obsahu vzdělávacího procesu je zaměřena na digitální gramotnost a rozvoj informačního myšlení a proto vyžaduje zajištění metodické podpory pedagogů pro aplikaci digitálních technologií ve všech oborech i oblastech.
Učitelé cizích jazyků musí být schopni plánovat a realizovat výuku pomocí digitálních technologií, použít nové inovované postupy a metody a integrovat digitální technologie do vzdělávacího procesu. Podle Evropského rámce digitálních kompetencí pedagogů jednou z klíčových dovedností, kterou potřebuje každý pedagog, je schopnost vyrovnat se s jejich rozmanitostí, efektivně identifikovat ty zdroje, které nejlépe vyhovuje vzdělávacím cílům, skupině žáků a způsobu výuky. Dalšími důležitými dovednostmi učitelů při práci s digitálními zdroji je dovednost strukturovat materiály, upravovat, přidávat a rozvíjet digitální zdroje, které podporují jejich výuku. Výuku ruského jazyka na středních školách musí být koordinována s ohledem na světové postupy v oblasti nových technologií a forem výuky, metod řízení vzdělávacích aktivit a kvality procesu učení. Pomocí digitálních technologií bychom měli integrovat lingvistické, sociokulturní a komunikační přístupy ve výuce ruštiny pro efektivní dosazení cílů ve vzdělávacím procesu, přenos poznatku a osvojení nových dovedností a kompetencí. Důležité velmi zmínit o nasledující výhody využití digitálních technologií ve výuce ruštiny jako cizího jazyka. V dnešní době se důraz klade na samostatnou práci studenta ve vzdělávacím procesu, proto vyučující musí hledat nové metody výuky a zvyšující efektivity výuky ve třídě. Úspěšnost vzdělávacího procesu záleží na jasnosti a reálnosti stanovených cílů výuky, na výběru vhodných vyučovacích prostředků a podpoře žáka v orientaci ve výuky ve situaci. Cílem užití strategii scaffolding například je vybudovat vlastní cestu pro žáka k co nejefektivnějším výsledkům a tím ke hlubšímu porozumění učební látce. Specifické strategie použité v procesu scaffolding je mohou lišit v závislosti na konkrétním úkolu a vlastnostech studenta. Například učitel může podporovat a modelovat správný výběr nebo ukázat na chybějící kroky. Využívání digitálních technologií vede k efektivnímu spojení vhodných pedagogických principů s technologií a k efektivnímu řešení řady didaktických úkolů. Například jednoduchý přístup k výukovým materiálům, doplnění výuky a vzájemné propojení úkolů, kompletní a komplexní formování a zlepšení všech řečových dovedností, zvýšení a udržení motivace žáků a tak dále. Vyučující by měl využít digitální technologie jako účinný nástroj pro tvorbu živějších a rozmanitějších a nejatraktivnějších hodin ruštiny. Integrace digitálních technologií do výuky cizích jazyků je komplexní pedagogickou inovací. Digitální technologie se používají pouze pro nejoptimálnější implementaci různých úkolů. To není cíl samotný, ale jen prostředek pro sozdání, pro vytvoření různých úkolů. A chtěla bych zmínit taky velmi důležitý pojem osobní vzdělávací prostředí. Za osobní vzdělávací prostředí je považován systém, který pomáhá studentovi převzít kontrolu nad řízení nad svým vlastním učením. Každý učitel by měl schopen nastavit své vlastní učební cíle, být schopen řídit a plánovat své učení a tak dále. To znamená, že digitální technologie nám přispívají k tomu, aby naše žáky přistupovali k svému učení aktivně a samostatně. Určitě využití digitálních technologií může mít i nevýhody. Například cvičení v digitální podobě můžou odvádět pozornost od samotného procesu učení, když je forma je důležitější než obsah. Žáci můžou ztratit zájem o skutečnou živou komunikaci a interakci. Technologie jsou nástrojem, který může výrazně zlepšit kvalitu procesu učení, ale který není samoučelný. Moderní učitel by měl umět kvalifikovaně používat technologii, mít je pod kontrolou a znát jejich přínosy. Pro učitele je obtížné kontrolovat samostatnost a poctivost žáků při plnění domácích úkolů. Může totiž docházet ke kopírování hotových odpovědí z internetu či používání chatu. Učitelé by proto měli přehodnotit formy kontroly znalostí a přicházet z úkolu a testy v nové podobě, aby rizika minimalizovali. Určitě je nutné zmínit nerovný přístup žáku k internetu, k technologiím a zařízením.
Ne všichni žáci mají tablet, notebook, chytrý telefon nebo dokonce trvalý přístup k internetu. Proto je potřeba mít na paměti, že někteří žáci můžou být splněním úkolů v digitální podobě problém. V takovém případě by škola měla dítěti vybrané zařízení zapůjčit. Pokud to není možné, lze úkoly plnit ve škole v učebně vybavené počítači. Učitel může žáky povzbudit, aby používali knihovnu nebo jiné organizace, ve kterých mají k technologiím přístup. A poslední věc, kterou bych chtěla zmínit, je nedostatečná kritická reflexe žáků po zdrojům informací na internetu. Za tímto účelem žáci musí naučit rozlišovat kvalitní zdroje informací od nespolehlivých. Vzdělávací organizace mohou vytvořit seznam elektronických vzdělávacích zdrojů, které lze důvěřovat a které lze použít pro vědecké a výzkumné účely. První věc, o které budeme dnes mluvit, je hybridní učebnice. Co to vlastně je? Na trhu se začínají objevovat hybridní učebnice pro různé předměty, od biologii a chemii až po cizí jazyky. Hybridní podoba znamená, že učebnice a pracovní sešity mají jak tištěnou, tak i elektronickou podobu a nabízí různé interaktivní prvky, které doplňují a obohacují proces osvojování materiálu. Hybridní učebnice můžou nabízet různé formy multimediálního obsahu, například zvukový nebo video doprovod, rozpoznávání řeči studentů, odkazy na další výukové materiály, vyhledávač a hypertextové odkazy v textu, umožňující žákům snadno a rychle najít v učebnici jakýkoliv téma a zopakovat látku, kontrolní testy a tak dále. Cvičení v digitální podobě, které jsou určené pro domácí úkoly, umožňují žákům kontrolovat své znalosti samostatně a po jejich splnění i hned dostávat zpětnou vazbu. V případě nesprávné odpovědi si žák může zopakovat látku a úkol poté udělat znovu. Zařazení cvičení v digitální podobě do vzdělávacího procesu pomáhá udržet pozornost žáků, ovlivňuje je na emocionální úrovni a zvyšuje jejich motivaci k učení. V současnosti mezi českými učebnicemi existuje několik učebnic ruštiny s interaktivními prvky. Je například u učebnici Raduga nebo učebnici Tvůj šanc nakladatelství Fraus, v níž najdeme odkazy na cvičení a materiály v digitální podobě, které se nachází na webových stránkách Škola s nadhledem a které přímo navazují na obsah těchto učebnic a pracovních sešitů. Přístup ke cvičením a materiálům je zdarma, bez ohledu na to, jakou učebnici ve škole používáte. Potřebujete jen přístup k internetu na počítači, interaktivní tabuli nebo chytrém mobilním telefonu. Hybridních učebnic je však přes současné trendy stále velmi málo. Nakladateli by měli koncepci nových učebnic předem promyslet a pokusit se jít se učebnici z jejich jazyku zatraktivnit koncepčně, obsahově a designově, což by ještě ovlivnilo i motivaci studentů k učení jazyku. Hybridní forma učebnic kromě toho pomůže doplnit a aktualizovat obsah učebnic, protože digitální formát umožňuje snadno a rychle měnit a doplňovat jejich obsah. Učitelé cizích jazyků si však mohou sami vytvářet cvičení, pracovní listy a další materiály v digitální podobě a upravovat tak obsah výuky podle potřeb jednotlivých žáků nebo třídy. Virtuální bílé tabule jsou nástrojem pro vysvětlování a vizualizaci výukových materiálů. Jsou vhodné pro plánování, pro diskuzi a spolupráce se studenty. Využití mají i během videokonferenci, ku příkladu při projednávání jakýkoliv nápadu a při spolupráci s kolegy. Jedná se o digitální analogii běžné školní tabule, které se objevuje ve třídách. Na tabuli lze psát, dělat poznámky, používat ukazovátko a tak dále. Tabule jsou nepostradatelné při pořádání kurzu, schůzek, setkání, webinářů a školení. Tabule a jejich nástroje jsou navrženy tak, aby vaše lekce byla vizuálnější. Při zobrazování snímku můžete v reálném čase přidávat popisky, ukazovat na důležité místa na snímku pomocí ukazovátka, nebo je potrhovat fixou, přidávat poznámky, obrázky. Hlavními funkcemi virtuálních tabulí jsou nasledující. Samozřejmě spolupráce. Stačí sdílet odkaz se svými studenty, žáky, kolegy a spolupracovat na tabuli společně. Všechny změny lze uložit a odeslat studentům nebo žákům jako domácí úkol.
Na tabuli můžete přidávat různé obrázky, texty a přesouvat předměty. Žáci mohou vaši aktivitu pouze sledovat na obrazovce nebo mohou společně s vámi tabuli upravovat a podílit se na celém procesu. Virtuální tabule lze použít v jakémkoliv fázi lekce, při pozdravu, stanovení cílů, prezentace nové látky, zodpovězení otázek, opakování látky z minulé lekce, zhromažďování a zpracování informací k tématu a přípravě na zkoušku, test nebo domácí úkol. Tabule napomáhají organizovat skupinové hry a další aktivity, jako například brainstorming. Na jednom snímku můžete zhromáždit všechny hlavní informace a studované materiály, text, obrázky, odkazy, dokumenty, videa a tak dále. Snímek lze využít pro zpětnou vazbu, přání, recenze, komentáře žáků. Materiály použité v průběhu lekce lze uložit a později použít jako výukovou podporu nebo jako prezentaci. A vytvořené materiály jsou kdykoliv k dispozici k nahlédnutí nebo stažení. Jednou z nejjednodušších a nejdostupnějších virtuálních tabulí je Jamboard. Umožňuje učitele a celé třídě spolupracovat, psát, malovat na virtuální tabuli online. Učitel může modifikovat obsah a vzhled tabule, například vkládat obrázky, odkazy, tváry nebo textová pole. Vystupující má k dispozici fixy, gumu, lističky, poznámky a laserové ukazovátko. Učitel a žáci na tabuli spolupracuje v reálném čase. Učitel například může na tabuli umístit obrázek a požádat studenty, aby jeho části označili pomocí samolepek. Samolepky lze taky předem připravit a zamíchat. Žáci mohou slova správně umístit na své místa nebo je rozstřídit do tematických skupin. Každý žák může mít vlastní obrazovku, samostatný bílý list, na který plní individuální úkol. Studenty pak své úkoly, když pracovní list prochází, vzájemně porovnávají a mohou si taky dělat poznámky a vzájemně svou práci hodnotit. Učitel sleduje pokroky žáků a probírá s nimi problematické body, koriguje postup práce a provádí potřebné změny. Google Jamboard vám tedy umožňuje efektivně organizovat fáze skupinových projektových aktivit. Virtuální nástěnka Padlet je online nástroj, který umožňuje sdílení dokumentu, obrázku, videí, odkazu a vytváření portfolií nebo výstupů ze třídních projektů. Nástěnka může být uložena jako obrázek nebo jako soubor různých typů. Padlet lze využít jako vizuální podporu pro konverzace v ruštině, například povírání problematického tématu, tak i pro vytvoření obecného nebo skupinového projektového úkolu, například prezentace probírané látky ve formě sloupce nebo mapy. Učitel může nástěnku připravit předem nebo může v reálném čase spolupracovat se třídou a zapisovat úkoly, nápady žákům nebo kolegům, taky můžete poslat odkaz na svou nástěnku. Program je zdarma, má verzi v češtině a ruštině, snadno se používá a nevyžaduje žádné dlouho školení. Uživatel okamžitě získá přístup ke všem možnostím a funkcím. Bezplatná verze umožňuje používat tři nástěnky paralelně s různými možnostmi designu. Padletu je možné materiál uspořádat ve formě zdí, platna, pod sebou, poliček, mřížky, časové osy, taky mapy. Nastavení Padletu umožní nejen zadávat název aktivity, změnit nebo přidávat pozadí nástěnky, ale taky uvést. Zda můžou být příspěvky zveřejňované anonymně, v jakém pořadí, zda lze příspěvky komentovat, nebo jaký druh reakce na příspěvek může být. Padlet má velmi moderní a přitažlivý vzhled, umožňuje zveřejňovat náhledy příloh a zobrazuje obsah, který učitel sdílí. Tak je velmi pohodlně, že se veškeré změny automaticky ukládají, takže se nemusíte bát, že s tabulem něco zmizí. Padlet lze použít v různých fázích výuky a pro různé účely. Například lze ji použít k přípravě projektových zadání. Studenti by se měli připravit stručnou informaci o konkrétním tématu a poté na společnou tabuli vyvisit obrázky a nalepky s informacemi. Na tabuli můžete pověsit plán lekce nebo postup určený k práci s probíranou látkou. Tabule může být taky použita během brainstormingu. Žáci můžou na tabuli přidávat své nápady a komentáře, což jim pomůže nejen k vyměně svých myšlenek, ale také k porozumění celkovému obsahu hodiny. Padlet lze použít pro zpětnou vazbu. V tomto případě žáci přidávají na tabuli své připomínky a otázky k lekci.
Tabule může sloužit ke sběru materiálu k proběrenému tématu. Za tímto účelem žáci shromažďují své prezentace na dané téma, aby se je poté vyměnili a doplnili své znalosti. Tabule může sloužit k aktualizaci znalosti k tématu nebo k opakování toho, co se žáci naučili. Tabule může být použita při práci s textem, protože pomůže názorně představit chronologii události v textu. Žáci popisují ději textu a umisťují znalosti ve správném chronologickém pořadí a tak dále. Používání Padletu výrazně šetří čas při distančním vzdělávání, protože v aplikaci můžete pracovat a komunikovat v reálném čase. Pomocí tohoto nástroje se navíc buduje komunikace na úrovni student-student, žák-žák, což napomáhá rozvoji komunikačních dovedností a kooperativní práce v cizím jazyce. Tento typ aktivity tedy může být užitečný pro zmírnění psychického stresu a jazykových bariér. Classroom Screen vám nabízí možnost sdílet video a obrázky pro účely hodiny a má široký výběr interaktivních pomůcek. Integrovaný interaktivní nástroj slouží k aktivizaci žáku během výuky a přispívá k vizualizaci úkolu. V dolní části obrazovky může učitel vybrat nástroje. Máme tady více než 13 možností, které jsou vhodné pro konkrétní úlohu, například semafor, hrací kostka, automatický generátor a jmen, odpočet a měření času, grafické symboly diskuse, ticho nebo skupinová práce a tak dále. Jako pozadí pro nástěnku si můžete vybrat různé kresby nebo obrázky z vlastní kolekce nebo z kolekce programu. Učitel může na interaktivní tabuli nahrát text, video, cvičení, didaktickou hru nebo cokoliv dalšího. Pomocí zčasovače můžete svým žákům dát vědět, kolik času jim zbývá na práci při daném úkolu. Do textového pole lze vložit jak text, se kterým pracujete, tak různé zprávy nebo seznam úkolu a pokynu. Na obrazovku je možné vkládat mediální soubory, například nahrát obrázek, vložit video z YouTube a tak dál. Jednou z oblíbených funkcí je hrací kostka, kterou lze využít během online hry. Učitel taky může na obrazovku přidat QR kód, který odkazuje na užitečný zdroj. Jednou ze zajímavých vystavených funkcí je hodnocení, které vám umožňuje provést rychlé hlasování na konci lekce a získat tak od žáku okamžitou zpětnou vazbu. A tato virtuální tabule se používá velice snadno a je zdarma. Interaktivní prezentace umožňuje učiteli, který ji vytvořil, a žákům pracovat s obsahem různými způsoby. Interaktivním prvkem může být naprosto cokoliv. Text, obrázek, tlačítko, video. Ke každému objektu prezentace může učitel připojit konkrétní akce, které mluvčího nebo čtenáře provede naplánovanou cestou pomocí kliknutí v režimu prezentace. Nejjednodušší způsob, jak oživit prezentaci, je vytvořit hypertextové odkazy, které umožňuje procházejícímu procházet různými snímky. Například na první stránce prezentace učitel umístí její hlavní obsah a poté snímky propojí pomocí hypertextových odkazů. Čtenář se pak v prezentaci může jednoduše přesunout na požadovaný snímek. Například na tomto snímku jsem připojila obrázek s obsahem této prezentace, takže kliknutím. Teď jsem dostala na obsahový snímek a teď dostávám zpátky k snímku, na kterém jsme byli s vámi společně. Taky jsem na ten snímek umístila video, takže kliknutím to video spustí. Zastavím. A nasledujícím kliknutím vám ukážu, jak jsem udělala interaktivní text. Jdeme dál. Na snímky lze přidávat také různé zvukové a video záznamy. Učitel může ku příkladu vytvořit zvukovou nahrávku, uložit ji a přidat na snímky prezentaci. Tyto snímky lze použít jako pracovní listy na hodině nebo jako domácí úkoly. Tady na snímkách vidíte, že jsem přidala zvukové nahrávky. Vysoký dom. Этот дом выше.
Этот дом самый высокий. Фонетика русского языка є часто одною з найобтяжніших областей про чеські жаки. Призвук, редукція самогласок, інтонація і так далі. Також про учителя є дуже важлива можливість давати студентам доповнюючі цвічені та учебні матеріали про цвічування висловності. Онлайн-простреді нам уможнює награвати глас з мікрофону через почітач без дальших зарізень. Стříhat a upravovat nahrávky, například pomocí webové aplikace hlasovný záznamník online. Uložený záznam hlasu učitele můžou vkládat do prezentace a vytvářet tak pracovní listy. Kromě dobře známého PowerPointu a prezentace Google existuje různé webové aplikace pro tvorbu interaktivních prezentací. Jedno z nich je Canva, bezplatná platforma, která nabízí integraci se systémy pro řízení výuky, například Google Classroom nebo bakaláři, možnost sdílet práci a úkoly se žáky a v neposlední řádě mnoho vysoce kvalitních šablon. Šablony jsou rozděleny do různých tematických kategorií, například vzdělávání, marketing, obchod, reklama, architektura a tak dále. Toto rozdělení je však podmíněné. Učitel se může přizpůsobit libovolnou šablonu vlastnímu tématu. V Canva lze použít různé prvky, například knihovnu obsahující několik milionů fotografií, které lze vyhledávat podle klíčových slov. Záložka stahování obsahuje různé soubory, které nahrájete do svého účtu. Učitel taky má možnost vytvořit přímo v prezentaci QR kód, pomocí kterého lze odkazovat na různé zdroje. Pokud jste připojeni k internetu, není potřeba změny ručně ukládat. Canva každou změnu uloží automaticky. Platforma je dostupná v ruštině, češtině zatím dostupná není. Chtěla bych vám doporučit několik aplikací, které já a naše studenty používají pro zpřesnění výuky ruštiny jako cizího jazyka. Výukové online pomůcky tohoto typu můžou poskytnout učitelům efektivní doplňující nástroje pro obohácení výuky ruštiny jako cizího jazyka. První aplikace je Quizlet, který poskytuje možnost prezentace slovní zásoby nebo gramatických jevů pomocí dvoustranných kartiček, zejména pro domácí procvičování. V rozšířené variantě učitel může přidávat ke kartičkám jakékoliv obrázky se svého počítače, vkládat zvukové nahrávky, vytvářet diagramy a mapy s přiřazováním slov. Aplikace nabízí možnost hledání šablon a používání hotových cvičení vytvořených kolegy z celého světa na jakékoliv téma. Aplikace Learning Apps se používá pro tvorbu vlastních interaktivních cvičení. Kvízy, uspořádání, přeřazování cvičení, hádání slov, osmisměrky, křížovky, testy s odpovědi, obrázky, videí a tak dále. Tato aplikace nabízí studentům a učitelům možnost používání hotových cvičení, které mohou pro své účely přizpůsobit. Mezi hlavní výhody této aplikace patří široké možnosti využití, snadná navigace a vyhledávání hotových úkolů či snadná tvorba úkolů. Learning Apps je navíc zcela zdarma a je v dispozici ve více jazycích, včetně češtiny a ruštiny. Pomocí této aplikace můžete vytvářet cvičení pro vysvětlení nového materiálu, jeho opevnění, trénování, ovládání a také sestavení individuálních trajektorií nebo cest pro výuku ruského jazyka a vytvoření vlastní sbírky vzdělávacích materiálů. Učitel může tvořit a publikovat své úkoly, zakládat třídy, organizovat individuální a skupinovou práci nebo sledovat statistiky. Po vytvoření úkolu může učitel se studenty nebo kolegy sdělit odkaz nebo QR kód, který k tomuto cvičení vede. Vyvinuté cvičební aplikace jsou uloženy ve společné databázi, která umožňuje jejich využití dalšími učiteli. Na Learning Apps je více než 30 různých typů cvičení. V závislosti na výukových cílech můžete provádět úkoly frontálně, například odpovídat na otázky k videu, které jste sledovali, nebo posílat je jako domácí úkoly. Nyní uvedu některé typy úlog, které lze v lekci použít. Například testa, kvíze s výběrem správné odpovědi, ku příkladu máme tady známou hru Chcete být milionářem. Pomocí třídění slov se například můžete zopakovat gramatické témata, padové koncovky podstatných nebo přídavných jmen, časování sloves a tak dále. Žák musí vybrat správnou odpověď ve správném poli nebo zvolit předmět, nebo spojit předměty do dvojic.
Objekty mohou být text, obrázek a dokonce i videosoubor. Úkol volné odpovědi se bude hodit pro procvičování slovní zásoby nebo poslechu. Žáci mohou doma poslouchat zvukové soubory, které program přehrává, a samostatně do prázdných polí zapisovat slovo, které slyšeli. Pomocí úkolu číselná řáda se žáci mohou procvičit číslovky. Učitel zapisuje čísla slovy a žáci se snaží číslo posunout a seřadit je ve správném pořadí. Úloha přiřazování k obrázku umožňuje pracovat s různými slovy a přiřazovat je k obrázku. Žák musí přesunout název na správné místo na obrázku. Tímto způsobem můžete trénovat pojmenování různých předmětů nebo části těla. Podle mě nejzajímavějším úkolem v Learning Apps je zvuk a video s poznámkami. Pomocí této šablony můžete vytvořit interaktivní videokvíz, například na základě videa z YouTube. Nejprve musíte na YouTube najít vhodné video, doporučuji zvolit krátké video s jednoduchoslovní zásobou na téma, které je žákům známe. Učitel musí video nejprve zhlédnout sám, rozdělit video na části a ke každé části vymyslet otázky, například na porozumění obsahu videa. No, do videa můžete vkládat nejen otázky, ale další úkoly, hry a komentáře. Při vytváření úkolu učitel do pole zaznamenává, ve které minutě ve formátu minuty sekundy videa se na konkrétní minutě otázka nebo komentář musí objevit. Třetí aplikace je jedna z nejpopulárnějších aplikací WordWall. Tato aplikace nabízí celou řádu rozmanitých aktivit v různém provedení pro výuku cizích jazyků. Na domovské stránce WordWall uvidíte seznam šablon, kliknutím na kteroukoliv z nich zobrazíte příklady. Seznam dostupných šablon závisí na typu tarifu, jedná se totiž o placenou aplikaci. Zpočátku si můžete vytvořit 5 bezplatných cvičení, abyste zjistili, zda je to pro vás to právě. A celkem k dispozici je 30 interaktivních a 17 tištěných možností cvičení. Osobně jich používám přibližně polovinu. Můžete taky použít další volný přístup na cvičení, které bylo vytvořeno jinými učiteli. Cvičení se vytváří snadno a rychle pomocí šablon. Najdete zde klasické herní výzvy, například quiz nebo tajenky, arkádové hry, kolo štěstí, řazení do skupin, hledání správného místa na obrázku a tak dále. Chcete-li vytvořit nové cvičení, vyberte nejprve šablonu a poté vyplňte prázdná pole podle svého plánu. Vytvoření interaktivního úkolu vám zabere pouhých pár minut. Obsah úloh lze měnit a doplňovat dle přání vyučujícího. Co se týká cen, existují individuální cenové plány pro jednotlivé učitele a tarifní plán pro školy. Nyní vám představím několik typů cvičení, které jsou podle mě velmi zajímavé a pro výuku přínosná. Například náhodné karty můžou být použity ve formě prezentace nebo pro fixace nové slovní zásoby či gramatických jevů. Jsou to obostranné karty, na které můžete vložit jak obrázky, tak i textové prvky. Na hodině ruštiny je tento prvek vhodný pro stimulaci ústního vyjádření ke konkrétní situaci. Úkolem žáků je po příkladu vyjádřit postoj k obrázku na jedné straně karty a poté otočením karty své odhady zkontrolovat. Spojovačka nabízí možnost třídění obrázků, věd a slov nebo jejich definic. Tento typ cvičení se často využívá při studiu opěvnování nebo kontrole slovní zásoby nebo gramatických jevů. Aplikace okamžitě ukazuje správnost odpovědi, což žákovi umožňuje opravit chybu samostatně. Tato funkce zmírňuje strach z kontroly a podporuje situaci úspěchu. Kolo štěstí nabízí náhodný výběr úkolů, otázek nebo témat pro diskuze. Tento druh úkolu se používá i v transformačních cvičeních a podporuje aktivaci nových gramatických struktur. Lze je využít pro výuku mluveného projevu v různých situacích. Toto cvičení může být použito i při procvičování monologické nebo dialogické řeči nebo k vytváření komunikačních situací pro diskuze. Učitel může vytvořit interaktivní cvičení nebo hru a pak automaticky přivést úkol do osmisměrky nebo kvízu, uložit ho ve formátu PDF a poslat žákům jako domácí úkol nebo
můžete ho vytisknout a rozdát ve třídě. Aktivity tímto způsobem mohou být zařazeny do přímé výuky na hodině ruštiny nebo sloužit k domácímu procvičování. Například na tomto slajdu vidíte interaktivní cvičení osmisměrka, která byla pak převedena do formátu PDF. Tento dokument pak můžu použít jako podpůrný materiál ve třídě nebo jako domácí úkol. Slovní mraky nabízí originální grafické zpracování jakéhokoliv tématu, které vychází z frekvence jednotlivých slov nebo slovních spojení. Obrazek může vypadat jakkoliv si učitel přeje, nejen jako mráka, jako srdce, strom, hvězda a tak dále. Příkladem použití slovních mráků ve výuce ruštiny může být různá práce s textem, například určování obsahu textu prostřednictvím slov obsazených v mráku, určování názvu textu, diskuze, didaktické testy a tak dále. Slovní mráky lze použít jako vizuální pomůcku nebo jako vizualizaci nápadu nebo myšlenek studentů při hraní roli na dané téma. Na začátku hodiny například můžete studenty požádat, aby si vybrali slovní zásobu související s tématem lekce a přidali slova do obleku nových slov, které ještě neznají. Poté je možné ve dvojicích nebo v malých skupinách o významu slov diskutovat. Kromě toho lze mraky slov použít k vizualizaci slovní zásoby na konci lekce za účelem opakování. Slovní mraky lze taky použít k prezentaci informací o sobě nebo o nějaké jiné osobě, nebo taky jako součást prezentace o důležitých dátech, událostech nebo klíčových tématech. Slovní mraky jasně demonstrují výsledky průzkumu nebo diskuze o problému. Další možnosti použití tohoto nástroje je napsání příběhu pomocí slov, která ve mraku nachází. K této aktivitě učitel předem připraví slovní mrak a studenty, žáky poté přichází s nabídkami různých verzí příběhu po každé s jiným námětem. Úkol lze plnit jednotlivě nebo ve dvojicích. Generátor písanek v ruštině poskytuje učitelům možnost vytvářet vlastní písanky a pracovní listy pro konkrétní účely výuky, tisknout jednotlivá písmena, slova nebo fráze. Na webu si můžete vybrat stránky, například šikma s úzkou čárou, širokou čárou nebo s kostkama, typ písma tečkovaný nebo plný šedý, plný černý, umístění stránky na výšku, na šírku. Na samostatný řádek musíte zadat pokyny pro úlohu, například zakroužkovat písmena, napsat písmena nebo slova podle předlohy a tak dále. Text může být jakýkoliv, jednotlivá písmena, slábeky, slova. Můžete tak vytvářet doplňující úkoly, které nejsou v pracovních sešetech nebo úkoly pro žáky, kteří potřebují více času a procvičují si psání. Takové úkoly jsou relevantní například v heterogenní třídě, než jsou žáci, kteří se rusky naučili ústně, ale nemají dovednosti psání. Webová stránka Textometer umožňuje rychle získat kompletní informaci o textu v ruštině. Aplikace automaticky definuje úroveň složitosti textu, zobrazuje klíčová slova, nejužitější slova a statistiky o výskytu slov v lexikálních minimech. Určování úrovně na stupnici od A1 do C2 probíhá automaticky pomocí modelu trénovaného na korpusu textu z učebnic ruštiny jako cizího jazyka. Jedná se o skutečný textový materiál, se kterým se studenty setkávají při výuce ruštiny jako cizího jazyka. Textometr vytváří předpoklad o míře složitosti textu na základě praktických zkušeností velkého počtu, metodiku a autorů učebnic ruštiny jako cizího jazyka. Kromě vyše zmíněného obdrží každý text v programu přibližnou úroveň v podrobnějším zlomkovém formátu, například střed nebo konec nebo začátek úrovně, například začátek A2 nebo konec A1. Pro učitele je navíc důležité, jestli je daný text vhodný pro konkrétní skupinu žáků. Textometr ukazuje, jakou slovní zásobu se lze na základě určitého textu naučit a jak vyhovuje potřebám žáku. Ukazuje seznam klíčových slov, seznam slov pro slovník pro daný text, statistiky pokrytí textu lexikálními minimy, přibližné množství času potřebného pro různé typy čtení a také gramatická témata, která lze na základě daného textu procvičit. Textometr také se používá pro indikaci
Znalosti slovní zásoby frekvenci slova. Zajímavým bodem jsou užitečná slova, pomocí kterých lze k textu sestavit slovník a úkoly na procvičování slovní zásoby. Bod ojedinělá slova slouží například pro objevování, jestli tato slova budou pak odstraněny z textu nebo nahrazeny. Jedním z parametrů textometru je statistika lexikálních minim, která ukazuje, kolik procent textu je jimi pokryto. Lexikální minima jsou, však nejsou pro posouzení znalosti slovní zásoby českých žáků zcela informativní, protože jsou zaměřena především na zahraniční studenty nastupující na ruské univerzity a nemusí obsahovat slovní zásoby, které budou češtězáci pravděpodobně znát. Například běžně přijata slovní zásoba nebo slovní zásoba z ruštiny, která je známa českým žákům. Je třeba si uvědomit, že v některých případech můžou být určitá slova označena jako nevhodná pro danou specifickou úroveň znalosti ruského jazyka, ale učitelé a autoři učebnic je můžou považovat za slova potenciálně známa českým studentům nebo žákům, protože oba jazyky náleží k jazykům příbuzným, slovanským. Digitální technologie umožňuje rychle poskytnutí zpětné vazby, což vede k efektivnějšímu využívání času pro organizování informací ve třídě. Aplikace umožňuje vytvářet kvíze s různými druhy otázek, například jedna odpověď, více odpovědí, pravda nebo lež, poskytovat zpětnou vazbu, okamžitě zobrazovat výsledky, snadno a rychle tvořit testy a opakovaně je používat. A mají příjemný design. Například aplikace Kahoot je vhodná pro testování učební látky prostřednictvím kvízových otázek s možností výběru odpovědí v časovém limitu. Tvorba kvízu je snadná a rychlá a může obsahovat dva typy otázek. Výběr správné odpovědi se 4 nabízených možností a pravdivé nebo lživé tvrzení. Pro účast v kvízu žák může mít vlastní zařízení, počítač nebo telefon s přístupem k internetu. Kvíz v Kahootu probíhá online a celý průběh kvízu řídí učitel z vlastního počítačového zařízení. Alternativou ke Kahootu je aplikace Socrative, která nabízí možnost vytvářet krátké testy či kvízy a dostávat rychlou zpětnou vazbu od žáku. Tvorba kvízu je jednoduchá, aplikace nabízí 3 druhy otázek a žáci se na stránkách nemusí registrovat, učitel prostě vytvoří virtuální místnost s unikátním kódem, pošle ho žákům a každý, kdo vstoupí na web, se může do této místnosti připojit a test si projít. Pomocí aplikace Socrative můžete vytvořit kvíz s různými typy otázek, interaktivními nebo v tištěné podobě. Výsledky interaktivních kvízů se zobrazují okamžitě a učitel vidí statistiku, která je aktualizována ve chvíli, když žák vybere odpověď. Z výhodou této aplikace stojí za zmínku snadnost tvorby testu a příjemný a jednoduchý design. Velkou výhodou této aplikace je, že vytvořené testy lze vytisknout ve formátu PDF a předat je žákům ve třídě nebo jako domácí úkol. Pro vytváření testu můžete použít taky online formuláře Google. Je to velmi snadno a rychle. Můžete si vybrat z několika typů otázek, měnit jejich vzhled a hodnoty a přizpůsobovat otázky vašim záměrům, vkládat obrázky a videa, upravovat barvy a písma. Kvíz může mít vlastně logickou strukturu, která bude zobrazovat otázky podle vašeho záměru. Například, pokud se vás test skládá z několika částí, můžete ho rozdělit do bloku a druhá část se může zobrazit jen postupně po dokončení prvního bloku otázek. Odpovědi se zobrazují automaticky v reálném čase ve formátě Google tabulek nebo ve formě grafu. Formuláře můžete automaticky v nastaveních měnit na kvíz. A formuláře v Google v tomto případě se mohou sami vyhodnocovat a dokonce bodovat odpovědi žáku. Stačí vám je jen správně nastavit. K procesu přípravy tohoto webináře jsem došla k závěru, že bychom se rozhodně měli bavit o využití různých neuronových sítí vyvíjící cizích jazyků. V současné době můžeme pozorovat, jak rychle neuronové sítě pronikly do naší každodenní reality a včetně oblasti vzdělávání. Největší pozornost teď pravděpodobně vzbuzuje vznik ChatGPT, chatbota, který ve vzdělávání znamená začátek nové éry.
Univerzálny chatbot, ChatGPT, je schopen provádět různé úkoly a je k dispozici pro každého zdarma. V listopadu 2022 firma OpenAI představila bezplatného chatbota ChatGPT, který je vyhledávačem a zároveň je digitálním asistentem, který odpovídá na jakékoliv otázky a pomáhá člověku najít jakékoliv informace. Hlavní rozdíl oproti vyhledávači spočívá v tom, že člověk nemusí při hledání informace otevírat množství odkazů, ale může požadovanou odpověď získat okamžitě. Bota můžete požádat o provedení určitých akcí, například napsání textu, reklamy, eseje, inzerátu na prodeji bytu a tak dále. V případě potřeby můžete upřesnit parametry požadavku, napsat podrobnější pokyny a tím zabránit neúspěšné odpovědi. Můžete taky určit například téma textu, jeho objem, počet slov nebo seznam klíčových slov, která by měla být v textu použita. A po nějaké době, psaní textu obvykle trvá několik minut, bude práce hotová. 14. března firma OpenAI představila nový model chat GPT 4, který odpovídá pouze v textové podobě na otázky, ale oproti předchozím verzi zpracovává nejen text, ale i obrazky. ChatGPT se uživateli mnohem lépe přizpůsobí na základě kontextu, který mu člověk zadává. To znamená, že neuronová síť může hrát určitou roli a dodržovat konkrétní styl odpovědí a odpovídá na otázky v různých jazycích, včetně češtiny a ruštiny. Vznik ChatGPT okamžitě vedl k vášnivé debatě o tom, jak chatbot ovlivní vzdělávací systém. Zmizí například potřeba samostatně myslet a vytvářet jedinečná textová díla, pokud budou existovat algoritmy, které nahrazují potřebu studentů a žáků k myšlení a psaní. Co učit a jak učit? Co a jak kontrolovat? Jaké jsou kritéria hodnocení? Jak se změní pojetí domácích úkolů? Učitelé tak mají další práci, zajistit, aby se žáci látku skutečně naučili, věděli, co vědět mají a nepřenášeli své úkoly na neuronové síť. ChatGPT je schopen generovat text, který může být obtížně identifikovat. Již nyní někteří žáci dělají domácí úkoly pomocí tohoto chatbota a nejen student v Rusku, a jeden student v Rusku tak to dokonce napsal a obhájil diplomovou práci. Dotyčný zadal úkoly pro bota v angličtině a následně ten text přeložil do ruštiny pomocí online překladače a obhájil tu práci na univerzitě. Ve společnosti se objevují obavy ze ztráty dovednosti psání a rozvoje vlastního stylu. Čím více žáci spolehají na pomoc chat GPT, tím více ztrácí motivace k rozvíjení se a zlepšování svého vlastního stylu psání. Na začátku roku 2023 student Princetonské univerzity vytvořil projekt GPT Zero, který pomáhá rozpoznávat texty vytvořené neuronovou sítí. Tento program však nefunguje dokonale. Na druhou stranu je stále více potřeba učit žáky kritickému přístupu ke čtení, psání a editaci textu, samostatnému vyhledávání informací a dalším dovednostem, které jim v budoucnosti budou se hodit. Někteří odborníci se domnívají, že je nutné vrátit psání písmených prác do tříd bez pod dohled učitelů a provádět přesnější kontrolu plnění těchto úkolů. Navzdory tomu, že umělá inteligence vyvolává mezi učiteli a metodiky mnoho kontroverzí, je faktem, že dnes lze jejich funkce využít i při přípravě hodin ruštiny jako cizího jazyka. Mluvila o tom například kolegyně Viktorie Maximová, která na workshopu v Miláně začátkem března tohoto roku ukázala, jak učitel může umělou inteligenci použít ve výuce ruštiny jako cizího jazyka. Níže bych chtěla uvést několik příkladů dotazů pro chat GPT, které učitel ve své praxi může použít. Například, napiš text pro úroveň A1 nebo A2, B1 na jakékoliv téma. Napiš jednodušší nebo složitější text. Chatbot pokaždé nabídne novou verzi textu. Přidej do textu přídavné jména nebo jiné slovní druhy. Napiš do textu otázky, kterými je možné ověřit znalost žáku.
Napiš úkoly do textu, napiš text s chybějícími klíčovými slovy a napiš klíčová slova ve formě seznamu. Navrhni hry na procvičení slovní zásoby na toto téma. Napiš test, napiš báseň nebo píseň, navrhni plán hodiny na dané téma. Přelož text do cizího jazyka, vysvětli gramatické pravidlo a nabídni cvičení pro procvičování určitých gramatických jevů a tak dále. Čím podrobnější bude váš požadavek, tím unikátnější a zajímavější bude výsledek. Můžete například napsat požadavek napiš text o lásce, nebo napiš text o lásce starého muže k jeho psovi, se kterým žije 15 let. Chat v prvním případě nabídne suchý text o tom, co je láska, jaké místo v životě člověka zaujímá. A v druhém případě dostanete živý text o společném životě člověka a psa, který bude mít zápletku a bude pro žáky zajímavý. Tak na následujících snímkách bych vám chtěla ukázat, jak vlastně funguje ten chat GPT. Jak jsem zmínila vyše, ChatGPT odpovídá na jakékoliv dotazy uživatelů. Jednoduše řečeno poskytuje hotovou odpověď na různé otázky. Například na tomto snímku můžete vidět, jak jsem chat požádala o napsání textu pro úroveň A1 na téma počasí. O minutu později chatbot na dané téma automaticky napsal unikátní text. Jak to probíhá? Chat od uživatele dostane úkol a na něj mu dá výsledek v textové podobě. ChatGPT byl vyškolen pomocí techniky zdrojového učení na velké datové sadě konverzace textu, které se mu načetly do paměti. ChatGPT v podstatě analyzuje klíčová slova a fráze použité ve vyhledávání, identifikuje záměr uživatele a pak mu nabízí výsledek. Může generovat odpovědi na otázky na základě toho, co se jí naučil v textu, které jsou do něj načteny. Chat si pamatuje a ukládá podrobnosti konverzace a je schopen uživatele odpovídat na základě informace, které mu už poskytl. Například na prvním snímku tady ukazuje, že jsem požádala chat GPT o napsání textu na téma počasí. Pak jsem zjistila, že tento text je velmi složitý a požádala jsem ho, aby ten text napsal jednoduše. Pak jsem požádala chat GPT napsat seznam klíčových slov k tomuto textu a tady mám výsledek. Na následujícím snímku jsem požádala chat GPT napsat, předložit plán hodiny na téma počasí. Chat GPT mi napsal velmi podrobný plán, rozdělený do několika částí, na úvodní a tak dále, jo, na ten základní verzi a závěrečnou část, včetně domácího úkolu. Ale na tomto snímku můžeme pozorovat, že v chatu se vyskytují chyby. Třeba se říci, že chat je vyškolen na základě anglického jazyka. Určitě chat rozpoznává různé jazyky, včetně češtiny a ruštiny, ale dává nejpřesnější a nevhodnější výsledky pro dotazy napsané v angličtině. Tak je třeba vzít v úvahu, že výsledky, které chat nabízí, nejsou hotovými texty, které lze v hodině použít. Ale tyto texty jsou spíše umělé a strojové a lze je brát jako základ nebo při získávání inspirace. Pokud nejste s odpovědí spokojeni, můžete zkusit požadavek upřesnit nebo ho přeformulovat. Tady na tomto snímku jsem požádala ChatGPT o napsání několik nápadů pro hry na výuce ruštiny jako cizího jazyka. A tady vidíte, jak ChatGPT pracuje i s češtinou. Nasledující neuronové sítě, o které bych chtěla mluvit, je Midjourney. Midjourney je jedním z nejpokročilejších zobrazovacích systémů, které jsou v současné době k dispozici. Můžete používat obrázky bez obavy, protože nejsou na to nějaké autorská práva. Takže uživatel musí zadat popis obrázku pro neuronovou síť, a nejlépe v angličtině. A ostatní jazyky Midjourney taky chápe, ale zvládá mnohem hůř. Služba generuje 4 možnosti, pro každou můžete zvýšit rozlišení nebo požádat, aby se požadavek ve stejném duchu zopakovala.
Bezplatné generování obrázku je limitované jenom 25 kusů na uživatele, ale výsledek je velmi zajímavý. Například na dalších snímkách vám ukážu, jak umělá inteligence kreslí ruské frazemy. Takže nějaký uživatelé zadali do neuronové sítě jenom nějaký ruský frazem a na těchto slajdách, na těchto snímkách vidíte, jaké obrázky ta neuronová síť nakreslila. Taky můžete použít tyto obrázky například pro pěstření hodin ruštiny jako cizího jazyka, dát svým žákům ty obrázky a zeptat se je, o jakém vlastně frazemu jde. Nebo tady. Velmi zajímavé a něco nového. Jo? Nasledující neuronová síť, která velmi dobře se používá v ruštině a je zdarma, je neuronová síť Kandinsky. Tato neuronová síť generuje různé obrázky pro klíčový dotaz, který lze napsat v ruštině. Do prázdného polička můžete zadat frázi nebo podrobnější popis a neuronová síť na základě vašeho požadavku vytvoří obrázek. Obrázek lze měnit do různých stylů, například stylu různých slavných umělců nebo různých stylů malby, animace a tak dále. A služba je zcela zdarma. A poslední webovou stránku, kterou bych vám chtěla představit, je stránka This X Does Not Exist. Jedná se o webové stránky, které generuje obrázky a další objekty v různých směrech a oblastech. Pomocí webových stránek můžete vytvořit fotografie neexistujících lidí, předmětů, zvířat a taky další obrázky pro výuku a prezentaci, protože nevztahuje se na nich autorská práva. Pokud nemáte konkrétní požadavek, můžete pouze rozkliknout některý z webových stránek, ale nemusíte nic zadávat, protože po každém obnovení stránky se objeví unikátní obrázek, který neuronová síť automaticky vytvoří. Na závěr bych chtěla zdůraznit, že využití digitálních technologií ve výuce ruštiny jako cizího jazyka v plánování a organizace samostatné práce žáků by mělo být jen prostředkem, ale nikoli cílem samotným. Je důležité, aby učitel mohl kriticky vybírat a hodnotit výhody a nevýhody používání digitálních technologií na konkrétní hodině ruštiny. Rozvoj digitálních kompetencí učitelů ruštiny by měl probíhat postupně, aby naplňoval smysl a obsah učení a transformoval získané znalosti v oblasti digitálních technologií do skutečných dovedností. Použití digitálních technologií ve výuce ruštiny jako cizího jazyka přispívá ke zlepšení výsledku vzdělávání a pozitivním změnám postojů žáků. Digitální technologie by měly být využívány vhodným způsobem, pedagogicky vhodným způsobem, který odpovídá individuálním potřebám žáků. Informační a počítačové technologie otevírají nové příležitosti pro výuku ruštiny jako cizího jazyka a umožňuje efektivně organizovat samostatnou práci žáka jako aktivního, nezávislého, autonomního a konkurenceschopného člena moderní společnosti. Digitální technologie by měly být podporovány udržitelným způsobem v aspektu celoživotního učení. Moc krát vám děkuji za pozornost. Tady na závěr bych chtěla zmínit, že tato prezentace bude obsahovat i odkazy na použité zdroje, abyste mohli je pak použít ve své praxi. A moc vám děkuji za pozornost a těším se na vaše otázky. Děkuji moc. Tak mám tady dotaz, které aplikace vaše žáky nejvíce baví, tak samozřejmě je to Wordwall. Tato aplikace baví i mě, i naše studenty, i žáky, které pak vyučuje na školách, protože je velmi jednoduchá, přehledná, velmi zajímavá, je tam hodně různých typů cvičení, 30, jak jsem zmínila předtím. Jo, takže já bych vám rozhodně doporučila využívání této aplikace. Je to placená aplikace, ale stojí kolem 99 korun měsíčně, pokud platíte za rok. Takže je to vlastně jako šálek kávy v dnešní době. Kolegyně v chatu píše, že aplikaci Wordwall taky používá a potvrzuje, že se děti
snadno učí pomocí této aplikace. Děkuji moc. Tak to mám radost, že máme stejný názor. Tak moc, moc vám děkuji a kdybyste měli jakékoliv dotazy, prosím, můžete mi napsat na e-mailovou adresu a ráda zodpovím na vaše otázky. Moc krát děkuji, mějte se krásně. Děkuji.